Dnešní rozhovor bude na téma štěstí a partnerství. Sešli jsme se tady s manželi Juřinčákovými, kteří pořádají kurzy, semináře na téma vědomé milování, vědomé partnerství, pořádáte společně poutě a věnujete se ještě spoustě dalších témat. A jako posilu jsem si na vás jsem dnes pozval moji manželku Terezu Mazánkovou. A teďka asi je i na řadě, abychom představili každého z vás. Mm-hmm. Takže Katy se věnuje, je takovou vlastně lektorkou v ženských tématech a pořádá zajímavé akce pro ženy, kde zaznívají témata jako je třeba právě vědomé milování nebo ženská cykličnost, vlastně plánování, rodičovství. A je vlastně takovou průkopnicí, bych řekla, tady v Čechách ohledně přirozené antikoncepce. A zároveň podporuje i ženy, které se třeba rozhodnou vlastně těhotenství ukončit, anebo které třeba přišly o své miminko. Katy také pořádá workshopy pro děti. A to pro děti jak dospívající, tak třeba i ve školkách. A tématy jsou sexualita, intimita. A jinak Katy taky pořádá ženské kruhy a je taky průvodkyní přichodnými rituály. Mm-hmm. A jak už vlastně říkal Pavel, tak i pořádá ty různé akce mami, dcery a tak. Tak Pavel ještě kromě toho, co jsem zmínil, ještě dělá kurz 12 návyků efektivních lidí. Sedm, ale třeba to je. Já myslím, že nějaký přidáme. Jo, já jenom upřesním, že ty kurzy dělám zatím v takovém soukromém prostředí, zatím to není nic komerčního, ale chystá se to. A mimo to, že teda spolupracujeme s Kačinkou, tak já ještě pracuju v komerční sféře, mám na starosti nějakou maloobchodní síť prodejen, takže nejsem jenom v tom světě vědomém, ale snažím se být i vědomý v práci, ale věnuji se normálnímu zaměstnání. Tak a tím se mi vyfouk i vítr v plachet, protože to jsem zrovna chtěl říct, co je na tom zajímavého, že vlastně Pavel se tomu tím vlastně přímo neživí jako hlavním oborem a v tom v té své práci vlastně musí používat hodně to analytické myšlení, takže mě jako bude zajímat hodně i v tom vztahu, jak si rozumí ta analytická mysl, zároveň s tou ženskou myslí a jak u toho ještě dokážou být 20 let spolu šťastní. Takže doplnili byste k sobě ještě něco, co jsem neřekl, nebo neřekli jsme spolu? Doplníme. Doplníme, že teda máme 3 děti, 18-letou téměř dceru Amálku, téměř 16-letého syna Vilema, 10-letého syna Jáchyma a 4. dítě máme na cestě a brzo by se mělo narodit. Jsme spolu teda 18 let manželé a asi 24 let, asi jsme partneři, v podstatě jsme nikoho jiného nepotkali pořád. Takže jsme spolu od nějakých 18 let mých a 17 a půl Katky. A jsme z Valašska, z Moravy. Pro nás důležité, protože tam máme velké kořeny. A rodinu širokou a to je důležité pro to štěstí. Já si totiž myslím, že jeden ze základů štěstí v životě je pevná rodina, nebo je to jeden ze základů, že když to ty lidi v životě mají, tak mají obrovskou výhodu. Neznamená to, že ti ostatní k tomu štěstí nemůžou dojít, ale my jsme o krok vlastně popředu, protože to zázemí rodinné je velmi důležité a my ho máme, dá se říct, téměř úplně ideální. Dobře, ty jsi opravdu dopředu, takže já ještě představím posledního našeho účastníka, což je moje žena, kterou jsem si vzal dneska na pomoc. Jmenuje se Tereza Stanislava. Mazánková se jmenuje už. Ještě nevím, že jsi mě vzal. Zapomněl jsem, že už jsme spolu 10 let. Tak aby jsme byli vyvážený, aby jsme si mohli povídat vlastně o tom tématu partnerství. A Tereza se věnuje přechodovým rituálům, průvodcování žen a taky můžeš něco doplnit. A pořádám pravidelně ženské kruhy. Tak, pořádám pravidelně ženské kruhy. Tak se posuneme konečně k tématu. Teď vás budu ptát. Takže první dvě otázky jsou takové obligátní. Ptám se úplně všech na to stejný, aby jsme věděli, o čem se budeme povídat. Zeptám se, co pro vás znamená štěstí.
jestli chcete odpovídat oba dva najednou, nebo každý zvlášť, nebo jestli máte jednu společnou odpověď, nechám to na vás. Nemáme připravené odpovědi, protože neznáme ani otázky, tak já dám přednost mojí ženě. Tak štěstí, co je pro mě štěstí? Je to asi, nevnímám to jako stav, stav, kdy je mi dobře v těle, když se cítím naplněná a mám hezké harmonické vztahy. Asi je to asi těch oblastí být vlastně v pohodě emočně, nemít nějaké mentální jako bloky, nějaké témata, které mě vykolejují, být na tom dobře fyzicky, že o propojení těch našich částí, mít jakýsi spirituální hloubku a podporu, cítit se vlastně milovaná, přijatá komunitou a mít hezké vztahy. Takže je to téma určitě více oblastí a když se to všechno spojí, tak pak tam vzniká takový pocit skoro asi váženosti než neštěstí. A bez toho to nejde, aniž by všechno takhle do sebe zapadlo? Já to vnímám, že ne, no. Že vlastně potřebujeme mít v rovnováze těch několik rovin, aby nám to mohlo být dobře. Protože když je člověk nemocný, tak může být šťastný, si myslím, ale stejně nějakým způsobem to omezení třeba fyzické tam bude. A ještě se doptám, vnímáš to jako ten moment, nebo spíš dlouhodobě, jako co je to štěstí pro tebe teď a tady, anebo spíš dlouhodobě šťastná? Já si myslím, že to štěstí je vždycky teď a tady. A čím díl to je, tak tím myslím si, že se vlastně programujeme, můžeme se programovat skrze tu vědomou práci na to, že je nám dobře, že se cítíme šťastní, co nejde. Takže třeba dřív, když jsme na to nepracovali, tak 30% roku jsme se cítili krásně a 70% to bylo jako na hraně. A když na tom člověk vědomě pracuje, tak mám pocit, že se to překlápí. Že není to o tom, že jsme permanentně jako zářiví, pořád jsou nějaké výzvy, ale toho období štěstí, no, pocitu radosti nebo toho, té jakési blaženosti je čím dál víc. Ty jsi to krásně zaznala. No, ne na úplně všem se shodnem s Kačenkou, ale definici štěstí mám rozpodobnou. Pro mě je štěstí taky pocit, že se cítím v pohodě, že se cítím dobře na více úrovní, nejen na té jedné, že jsem spokojený. Já nevím, že se mi podařilo vyhrát tenisový zápas, ale že tam jsou jiné věci, že mám dobrý vztahy v rodině, a to nejen v té nejbližší, ale i s mou rodinou širší, to znamená s mými sourozenci a tetami a podobně. Je pro mě důležitý, vztahy jsou pro mě obecně velké téma, důležité je pro mě důležité, aby byl vlastně i v té komunitě, v rámci vesnice třeba tady měl dobré vztahy. Myslím, že to je důležité, aby člověk měl čisté svědomí. Já prostě věřím, že když má člověk čisté svědomí, takže je to blízko k tomu štěstí. A pro mě je teda štěstí spíš záležitost dlouhodobá. Já taky usiluji spíš o tu dlouhodobost, spíš investovat do těch kořenů, do toho, co nejde vidět, tak, aby ty plody potom to mohlo nést dlouhodobě. Takže já to vidím v té dlouhodobosti, to štěstí. A to, že jsou špatné dny, je přirozená součást toho. A usiluji o to, aby těch špatných dnů bylo výrazně méně než těch dobrých. Dobře, tak druhá otázka taky pravidelná, můžete si teď ty, Pavle, spokojenost, jiná otázka, co je pro tebe spokojenost? No, já to vlastně vnímám dost jako takové synonymum štěstí a spokojenost, přijde mi to dost podobné, takže spokojenost je taky pro mě potřeba. Dneska se cítím velmi spokojený. No, dařilo se mi v práci, máme od rána hezké propojení s manželkou, od té doby, co jsme se probudili, co jsme se na sebe podívali, kdykoliv se potkáme očima, tak se na sebe usmějem. Měl jsem hezký oběd se synem, měl jsem několik telefonátů v práci, které byly fajn, takže a cítím se spokojený. Cítím se dobře. No. Můžu pokračovat. Mám pokračovat. Já cítím taky velmi podobně, ta spokojenost a je to přesně, asi to mám taky hodně podobně s tím štěstím, spokojenost. Vlastně to štěstí obecně nepoužívám to slovo moc často,
Protože někdy mám pocit, že jako honíme za nějakým štěstím a hledáme ho v těch vnějších věcech, ale ono je vždycky v nás. A ta cesta k tomu, jako aktivovat v sobě ten pocit, vědět, že je tam vždycky, jenom je zanesený občas právě nějakým balastem a problémama, tak tohle mě třeba hodně osvobodilo, že není možné si tu spokojenost nebo ten pocit štěstí navodit zvnějšku, že to vždycky ten pocit je vevnitř. Takže i to možná k tomu ještě dodat všechno. Jasně. Teď už se budeme přibližovat víc k tomu partnerství a vlastně tomu štěstí v partnerství. To je taková vlastně zvláštní kombinace, vlastně, že ty dva lidi se sejdou. Tak mě zajímá, do jaké míry sdílíte, no, máte stejné hodnoty svoje vlastní. Teď se ukázalo, že ne na všechno máte úplně stejné názory. Mě zajímá, jak moc vlastně jste ten meč, jak moc jste jako... Já si vemu slovo, možná Kačinka nebude ráda, že to takhle řeknu, ale já si myslím, že je důležité, že vycházíme z křesťanského prostředí, kde jsou nějaké takové základní hodnoty lidské a nezáleží, jestli žijeme jako vzorný křesťan nebo nežijeme, to je úplně jedno. Ale že to jsou nějaké základní hodnoty slušného chování, že si člověk nelže, že si váží rodičů a tak dále. A myslím, že z toho pocházíme, z toho prostředí. To je nějaký základ a na tom vlastně jsme stavili i společně dál. A samozřejmě jsme se to učili společně, jak ty hodnoty vlastně si nalaďovat. A dneska už opravdu ty hodnoty máme v podstatě spolu i, dá se říct, napsané. Opravdu máme spolu nějaký partnerský kompas, kde víme, že to je něco, co chceme žít. To je ta naše severka, které se nějakým způsobem směřujeme a když nám není dobře, tak máme ten směr, můžeme se podívat, co jsme neudělali pro to, aby jsme byli spokojeni. A v tom máme i ty hodnoty. Jo? To, že nám záleží na našem společném času, v tom, že chceme pracovat sami na sobě, aby jsme byli spokojeni a tak dále. Jak to vnímáš ty? Určitě asi hodně nám pomohlo, že skutečně pocházíme z toho Valašska, které tam ještě ty hodnoty obecně, ty morální, a taková jako pomoc a soudržnost a důležitost těm vztahům pořád ještě hraje velkou roli. A i když už přes 20 let žijeme u Prahy, tak jsme si tady to si asi neseme v genech, že je pro nás důležité ta rodina a ta soudržnost, tak to máme stejně. Ale i během toho života se to proměňuje, učíme se a přicházejí chvilky, kdy i narážíme na obavy z toho, jestli skutečně se nemíníme v našich nějakých základních hodnotách. A to bývají asi v tu chvilku naše největší krize, kdy třeba i můžeme pochybovat o tom, jestli ten vztah má skutečně smysl, protože najednou jsme třeba došli do fáze, kdy jsme cítili, že já bych potřebovala jít trošku jiným směrem než Pavel. A čekali jsme, co z toho bude, hledali jsme, hodně jsme komunikovali, sdíleli jsme si, jak to máme, uvolňovali si i ten prostor, který bylo potřeba nějakým způsobem uvolnit. Takže to není o tom, že máme hodnoty a oni se nezmění, ale za těch 20 let to prochází nějakým vývojem a i to jako někdy zatře se skutečně tím vztahem, takže tomu prostě musíme věnovat pozornost. A vy jste proškolili už hodně párů, a nevím, jestli se dá říct lektorování, nebo jestli spíš prostě se jako hodně s těma párama i povídáte a pracujete s nima. A mě zajímá váš osobní názor, protože asi se to nedá říct obecně, jestli to partnerství jako takový člověku obecně prospívá. Jako jestli vlastně člověk může být šťastnější sám, nebo v partnerství. Tím se asi můžeme zamyslet všichni tady. Já si myslím, že to bude tak jak všechno individuální, že pro někoho bude opravdu cesta ke štěstí víc skrze to, že bude sám ze sebou a třeba se spolu spiritualitou. A pro někoho jiného je cesta být sám naprosto vlastně ztráta nějakého času a štěstí. Já si třeba osobně nedokážu moc představit, že by byl sám bez partnerky. Pro mě partnerství velmi důležité, dává mi velký smysl. Celá
celé ty vztahy spojené s rodinou. Pro mě to má velký smysl. Takže já si to třeba osobně představit v tuto chvíli nedokážu, že bych žil nějakým životem poustevníka. Hmm. Já tam mám jako hodně silné, nakolik potřebuju být s lidma, nakolik potřebuju být sama. Hmm. Takže já, takové to být sama se sebou je pro mě hodně důležité v životě. A právě i to jsem zjistila, že každá ten čas se sebou a v tom partnerství mi dává úplně něco jiného. Ale to učení se toho i soucitu, i laskavosti, i těch výzev, i těch stínů, ta konfrontace v tom partnerství je prostě větší. A je tam větší i to, když se podaří. Když se sám člověk na sebe jako naladí a prožije nějaký jako třeba estetický, spirituální zážitek, tak je to velké. A když ho prožije v páru, tak je to větší. A když to prožije, hned se to podaří i v rodině, třeba je nás toho pět, a najednou jsme prostě fakt v krásném prožitku, tady nemluvím pak o spiritualitě, ale vůbec, že nám je všem dobře, tak je to ještě větší. Jakoby ten pocit se zvětšoval s tím množstvím účastníků, kteří jsou schopní se naladit. Takže já tam vnímám velký smysl. Já bych tady možná ještě navázala, protože ty už to trošku zmínila. Ty vlastně podnikáš poutě o samotě, což teda jako já hrozně obdivuju, protože občas to prostředí, který ty si jako vybereš, mě přijde dost jako nehostinný. Ale zajímalo by mě právě, jako co ti to pak dává a jak vlastně prospívá ten čas o samotě tvůj tomu pak společnému jako štěstí v tom partnerství. Hmm. My máme s Pavlem hodně a tam se krásně potkáváme, že jako první zazdrojovat sebe, první dát sobě, pak nám jako partnerům a pak teprve dětem. To je nějaký takový náš manuál, který nám pomáhá se udržovat v pohodě. Takže já mám ty poutě jako naprostý zdroj právě dosycení takové té svojí to, kdo já jsem, být sama se sebou a výstupu z komfortní zóny. A ve chvíli, kdy vystupujeme z komfortní zóny, tak zažíváme tam to štěstí. To je velké téma vlastně těch poutí. A to dělá, fakt na tom člověk závisí. Tam se spouští nějaké hormony, které definitivně se na člověk stává závislý. A je to vlastně o tom, že přežije. Protože fakt ty situace, když je člověk sám někde v přírodě a otevřu v noci stan a tam stojí bík, že? A je to jako velké, tak to zvládne. Ano, jednou se dostaví takový stav jako úplného vděku, blaženosti, neskutečného jako radosti ze života, že si to potřebuji dopřávat potom znovu a znovu. No. To mě zajímá, když vlastně upřednostňujete sebe jako v tom nabíjení se. Jak řešíte případné konflikty, když prostě jeden se potřebuje teď urgentně nabít a vlastně vždycky to je asi tak trochu na úkor toho druhého, předpokládám. Já bych s tím tenhle nepřikyvoval na to, že to je na úkor druhého. Já myslím, že to je cesta, že možná dřív jsme to vnímali, že to bylo na úkor druhého. Dneska už po těch letech jsme se v tom, jak bych řekl, že jsme se s tom jako zvědomili, že víme, že když ten člověk ten čas dostane pro sebe, ten partner, tak přijde šťastnější a potom je i lepší partner, je lepší milenka a manželka a maminka, protože přijde šťastná a nabitá. Ale je tam velmi důležité skrotit své ego a vlastně vědět, kde je nějaká ta rovnováha. No, dobře to na tom laně vybalancovat, aby se to moc nepřetočilo na tu jednu stranu, protože ta hranice je potom tenká. Takže my naštěstí s Katkou máme i věci, kde se dobíjíme i společně. My některé poutě realizujeme společně, já mám taky moc rád putování, taky miluji přírodu a divokost a vlastně to, že jsme někde prostě volně a máme spolu stán, vaříme si a jdeme s batohem, tak to je něco, co nás je oba šťastné. A to máme štěstí, že se dokážeme v tom i doplnit. Takže to není vždycky tak, že odejde Katka sama a já si někdo odejdu, ale často se to i zkombinuje. A to mně přijde, že to je fajn. No.
Hledat tu rovnováhu, bych řekl, že je odpověď, ale velmi abstraktní, protože ta rovnováha se velmi těžko dá popsat, pojmenovat. Prostě to je o pocitu o tom, co je potom. Ja? A když potom to funguje dobře, tak ta rovnováha byla správná. Když to potom funguje špatně, že se na sebe nedokážou vůbec naladit, jsou měsíc potom ty partneři vepři spolu, tak to asi nebylo správné. Tak to asi nebylo dobře vykomunikované a nefungovalo to. Taky se bavíme o období tady toho, když už jsme spolu přes 20 let, jo? Že skutečně, když jsme spolu byli v těch 17 nebo 18, tak tam ty konflikty právě na tohle téma, že jak to, že ty se věnuješ hokeji a jak to, že ty se věnuješ zpívání a proč ten čas teda nemáme spolu, když i tak máme na sebe málo času a byly tam vlastně velké konflikty a já říkám, že ty ostré ega si potřebujeme v tom partnerství občas i obrousit, aby to potom tak jako hezky klouzalo a nám už to teďka víc klouže než dře, ale je to velká práce a ty konflikty byly na začátku takové, že třeba můj rodiče vůbec nechápali, proč jsme spolu. A já jsem za to dneska vděčná, protože jsme si nastavovali ty hranice, zvědomovali jsme si, kde každý tu rovnováhu máme a jak to můžeme propojit. A to dneska mám pocit, že někdy ty pár jako by chtěli přeskočit, jo? Že už by chtěli, aby bylo jenom dobře, aby už ty konflikty nepřicházely. Ale konflikt je v pořádku ve chvíli, kdy ten efekt je takový, že pak hledáme cestu k tomu, aby jsme tomu příště mohli předejít, nebo aby to příště mohlo proběhnout jinak. Takže my jsme se nikdy konfliktům nevyhýbali. Nám jako konflikty přichází do toho života jako výzvy, kterýma prostě procházíme a nezavíráme před nima oči. Přichází velmi přirozeně, ale co bych řekl, že se výrazně změnilo za posledních 8-10 let možná. Bych řekl, že to přišlo s tím posledním synem. Těch posledních 10 let, že dokážeme ten konflikt v klidu zpětně prodiskutovat, probrat, pozastavit se nad tím, snažit se pochopit toho druhého. Je tam opravdu empatie mezi náma a občas se třeba nedomluvíme, ale je to s respektem tomu druhému, že tam nemáme potřebu vyhrát na sílu jeden nebo druhý. To vnímám asi ten největší rozdíl těch 10 let, že vlastně nám to nestojí za to, aby jsme se tak kazili to štěstí společný. Tak se z toho našeho ega staly takové ovály. Teďka, že už to nejsou ty krychličky, ale už to jsou spíš ovály, jsme se sebou narazí, tak se tak otře a pak to jde dál. Nebo aspoň ve většině situací, zaplať pámu. Jsem zmínil, jestli si myslíte, že to štěstí je lepší v páru nebo samostatně, tak jste řekli, že asi teda v páru, ale je to individuální. Mě zajímá, jak jste se cítili na vaší čtyřměsíční cestě společní s rodinou, protože jsem si vás přečetl, že jste 4 měsíce vlastně na 4 kolech cestovali, což muselo být hodně intenzivní. Tak mě zajímá, jestli v takhle intenzivní zážitek jste dokázali být šťastní 4 měsíce. Tak pro mě to byl nejšťastnější 4 měsíce v životě. A teď ráda říkám, že není těžké odjet, je těžké se vrátit. Takže pro mě naopak ten návrat byl tak těžký, že jsem upadla fakt do deprese. Jo, a pak jsem se s ní léčila a tam mi právě pomohly ty poutě a to jako hledání, kdo ještě teda jsem a kde je to moje štěstí. Takže pro mě to byl nějaký jako vrchol úplně splněného snu a nebylo to vůbec jednoduché. Jako mít s sebou 3 děti, a dcera tam slavila 14, takže v ten největší pubertě, kdy nám každý den vyčetla, že jsme jí zničili život tím, že jsme jí vzali na takovouhle cestu. Do toho hádky, oni pořád byli v sobě, že jo, tam fakt za celý ten den proběhly úplně všechny emoce světa, já si myslím, nedovedu si představit, že ještě víc emocí by mohlo být, takže tam bylo fakt všechno. Ale taky mi přijde, že to bylo vyvážené v tom, že kolik tam bylo výzev, tolik tam bylo té radosti a toho spolubytí a že ty děcka my jsme viděli, že oni spolu umí komunikovat, že si mají rádi, že si hráli,
což doma se nám začalo vytrácet s tím dospíváním, zavření, že jo, v těch pokojíčcích, reagovali na sebe jenom podrážděně a najednou to bylo vyrovnané. Jo? Ano, reagovali na sebe podrážděně, ale reagovali na sebe tak, že jsme po dlouhé době třeba ty dva puberťáky neviděli jenom v sobě, že by se hádali, ale že se třeba drží kolem ramen a jdou spolu na procházku a to byly takové jako naše stavy blaženosti a pocity, že tak no to fakt má smysl přes to všechno těžké, tak tohle nám přineslo a my jsme se nevrátili stejní už a už se to vlastně nikdy nevrátilo do těch kolejí předtím. Prostě nás to proměnilo obrovsky, tu naši rodinu stmelilo a zažít spolu poprvé za celou tu dobu, že spolu snídáme, obědváme, večeříme a jsme spolu intenzivně 24 hodin, bylo velké a velké obohacení. Já bych to přirovnal k tréninku na maraton třeba, že ten maratonec prostě trénuje ty měsíce, aby zvládl tu dlouhou trať, 42 kilometrů. Třeba ho ty tréninky neúplně všechny baví, to má nastavení, který je rychlý, některý je pomalejší. A pak ale přijde ten den, kdy uběhne ten maraton a pokud se mu to podaří, tak ta euforie je obrovská a vůbec nezáleží na tom, jestli to uběhl za 2,5 hodiny nebo za 4,5 hodiny. Prostě každý má ten celý den. Mě to vlastně dost připomínalo to naši cestu, že ta investice k té cestě, té harmonie, která tam vznikala, byla vždycky... Ta cesta k té harmonii byla samozřejmě mnohem delší než ta harmonie samotná, ale ta harmonie byla tak silná potom, že nám to velmi vracela. A to bylo na tom zajímavé, když jsme najednou potom spolu seděli někde u stolu a večeřili třeba a najednou začalo spontánně jsme se bavit o nějakých věcech spolu, viděli jsme, jak těm dětem jiskří oči, jak tam jsou s náma, tak to bylo pro nás dva naprostý pocit blaženosti, vlastně štěstí. A jak říkala Katka, bylo tam mraky nepříjemných emocí, museli jsme dát i nějaký jasný a vlastně dost nekompromisní pravidla, ale ten výsledek byl, ten měl úplně stejně, že na to nikdo z nás, celý život nezapomene na tady ty 4 měsíce. Je ta harmonie to, co vás dělá šťastný? Toto slovo. Protože já už jsem někde jako na vašem webu čet, jakože o té harmonii jako mluvíte, proto se na to ptám. To moje slovo, když řekl takové. Ale já ho taky vnímám silně. Já se nepřivlastňuju. Takže se nepřivlastňuju harmonii, jenomže ano, harmonie je něco, co je pro mě takový jako ultimátní pocit štěstí. Mě harmonie mezi rodinou, kamarády, komunitě, tak to je něco, kde potom odcházím a jsem šťastný. Pro mě to má obrovský význam. Určitě pro mě taky. No a mám pocit, že mám i jako velmi silně, že jako cítím, kdy ta harmonie není a nebo když odchází, že už čím dál víc mně přijde, že pak jdu do těch preventivních kroků, jo? Než až už je to všechno špatně. A to je to se taky učíme životem. To nebylo dřív. Já jsem jako uměla v disharmonii fungovat a možná i hodně často vyvolávala, protože tam je zase nějaké dobrodružství. Ale teď mi přijde... No i na té vyváženosti jako rovnováha, harmonie, já vnímám rovnováhu jako dar a harmonii jako už něco, co je nad tím, jo? Takový jako už ten nejvyšší princip té rovnováhy, tak pro mě vždycky bylo důležité, aby v tom partnerství se měli tu rovnováhu, jo? Že takový jako, taková hloupost, jako na kolik jeden jde pryč, na tolik druhý mají, pryč, na kolik jeden prací, na tolik druhý prací, vždycky jsem tam potřebovala tohleto jako vidět, že tam jsme fakt jako zarovno partneři, ne, že někdo se ponižuje, aby druhý mohl mít víc času. A přijde mi, že je to nějaký jako základ toho, že mi v tom partnerství pak dobře. Já bych se ještě zeptala, jak už Pavel zmínil, tak se zajímám hodně o rituály. Mě by zajímalo, jestli třeba vy v tom vašem vztahu máte nějaké svoje rituály. A tím teďka nemyslím nějaké jako velké věci, nějaké ceremonie, ale i třeba takové ty rituálky jako v té každodennosti, které vlastně potom vedou k tomu, k té třeba harmonii, k tomu štěstí v tom vašem vztahu.
Přemýšlím, jestli máme nějaké takové rituály, které pravidelně děláme. My nejsme moc pár, nebo vůbec naše osobnosti nás nevedou nějaké jako velké disciplíně. Jsme velmi disciplinovaní v našem pracovním životě, bych řekl, ale v ten náš partnerský život vedeme v jakési takové větší lehkosti. A pro mě je třeba rituál to, když se s Katkou na sebe podíváme. Chtěla přesně říct, ne? Tak víme, že se na sebe díváme a že se chceme potkat. Že to je pro mě rituál. Dneska jsme se několikrát takhle potkali a to je pro mě rituál. Podívat se na ženě do očí a podívat se, že fakt se vidíme, že si dáváme tu pozornost. To je rozhodně rituál, který poslední roky nám vstoupil do partnerství, je moc důležitý pro nás. A vnímám i ten rituál toho doteku taky, že si vědomě ty doteky dáváme. No? Že když se potkáváme, tak se sebe dotýkáme tak, že si chceme fakt jako vidět a chceme se cítit. A tohle to je, se stalo úplně naší každodenností a nedovedu si už bez toho představit, že bychom mohli být šťastní. Protože nás to jak kdyby udržuje v té intimitě neustále, že se nevzdálíme natolik, aby jsme se potom dlouze museli k sobě vracet. A ve chvíli, kdy nás nějak jako pracovní fakt jako roztrhají, že Pavel třeba odjede na pracovní cestu nebo tak, tak pak nám to trvá. Jo, že se jako znovu na sebe naladit, uvidět se, já jedu v nějakém módu, že jo, dělám to, má můj tátu v tu chvilku, a Pavel přichází úplně z jiného světa, takže jsme jak kdyby dva cizí lidi a tam většinou 2-3 dny nám trvá, než znovu zase je to propojení, to propletení. A to jsem se přesně zrovna chtěl zeptat, úplně mě navádíte. A zajímá mě to, jak Pavel, to je otázka pro Pavla, jak vlastně rozumíš ty svoji mužské roli v tom stavu. A zajímá mě to z toho úhlu pohledu, protože ty jsi hodně z toho biznesu, máš analytickou mysl, Katy se zabývá takovýma spíš emocionálníma záležitostma a vlastně potřebuje hodně tu empatii v práci. Tyhle ty dva světy se spojí, říkáte, že se na sebe třeba i 3 dny ladíte. Jak ty tam vlastně řešíš tu svoji mužskou roli v tomhle tom, abyste se pochopili? No, já sice jsem z biznisu a mám analytickou mysl, nejsem analytik, jsem obchodník a vedu lidi, zejména tak je pro mě velmi důležitá ta stránka, ta vztahová, ta emoční, ta empatická, to považuji. Považuji moji hlavní roli považuji za lídra, nikoliv analytika. A tam je taky nějaký posun posledních, možná 6 let, dříve to tak nebylo. Když jsem se víc zaměřoval na ty výsledky, až na ty finální, dneska se víc zaměřuji na to dávat čas těm lidem, aby ty výsledky potom přišly. Takže to se taky změnilo a tohle je vlastně velmi podobné i v tom partnerství. Ať je to ta empatie, ať je to ta vědomá pozornost, tak až tak nemám pocit, že by nám tam něco, že bych se tam musel nějak složitě přibližovat. Ale když se ptáš na mužskou roli, já si myslím, že my v tomhletom máme s Katkou relativně jasno. Já zajistím ty chlapské věci doma, ale nemám vůbec potíž tím uvařit a hodit pračku a pověsit prádlo. A zároveň Katka řeší běžné věci taky ženský, ale nenechá mi řezat dřevo, jo? To zase ne, máme tam rozdělenou tu ženskou roli v tomhle tom. Ale mě nevadí vstoupit do té role, já tomu neříkám ženskou, jako do té role toho partnera, protože v tom baráku bydlíme spolu a já jsem si nevzal služku, takže já bych ani nechtěl, aby to takhle u nás bylo nikdy. Přestože třeba u mě doma, v mé rodině, kde jsem vyrůstal, maminka byla naprosto ten pečující typ, nikoli služka. Člověk, který to dělal z lásky a z radosti a dělá to dodnes. Ale u nás tam ten přirozený přístup takový nemáme, tak se to naprosto přirozeně od začátku vyvíjelo, takže máme ty role rozdělené, nemáme s tím sebe menší potíž. Takže možná ta mužská role u nás je, že občas jsem býval takový zlý policajt, co se týká dětí, Kačenka byla taková ta hodnější, ale taky se to tak nějak pomaličku mění, že s nima spíš oba mluvíme a řešíme a už není potřeba být jako vloženě
zlý policajt dlouhodobě. Samozřejmě jsou situace se třema dětma, kdy člověk prostě musí dát nějaké hranice a pravidla. Ale... Já, jestli můžu k tomu dodat, tak já vnímám Pavla jako skutečně toho, kdo určuje ten směr té rodiny. A takové, jsem si to zrovna nedávno uvědomila, jakože když se to začíná, ta rodina vychylovat někam, kde jako jsme vlastně nikdo z nás nechtěl, tak on je ten, kdo řekne takhle ne. Takže takhle ne. A Bůh z toho řekne prostě takhle to nebude. A za to si ho nesmírně vážím, že jako umí udržet takové jako bezpečné a jasné hranice v toho, kam ano a kam ne. A já mám sama tendence mu je narušovat a zkoušet, jestli to ustojí a vlastně to jeho pevné takhle už teda ne, tady už já v tomhle být nechci, tak mě vždycky pomáhá se vrátit i k sobě. Jo? Ono, jak se říká, to je tradiční čínská medicína, že ten yin a yang, že každý si chce prostě urvat víc a víc prostoru. Takže tam si mi pak líbí, že Pavel řekne, tak tady jako stačí. Jo? A určuje, dává to směr a fakt jakýsi hodnotový systém, možná morální té naší rodině, že je fakt takovým pevným základem té rodiny. Bavíme se tady hlavně o štěstí. Teď je taková shrnující otázka, jestli dokážete odpovědět na to, co a vzhledem tomu štěstí a partnerství je vlastně úplně nejdůležitější pro vás. Můžete říct každý zvlášť a potom třeba dohromady. Jestli je něco vlastně nejdůležitější pro štěstí v partnerství pro vás. Pro štěstí v partnerství. No nebo štěstí vlastně osobní vzhledem k partnerství. Nebo pojďte to, jak se vám to bude líbit. No já asi se budu trošku opakovat, ale já asi neodpovím příliš rozdílně než na začátku. Já to vnímám velmi podobně, jak odpovídala Katka. To znamená, abych byl šťastný v partnerství, tak potřebuju najít tu rovnováhu sám sobě, být v pohodě, být spokojený s tím, jak vypadám, jak se cítím, že nemám o 15 kilo víc, než bych chtěl mít, že jsem zdravý, že zkrátka žiju život takový, jak mám to ve svých rukou a klidně nemám o 15 kilo víc, pokud s tím jsem v pořád, pokud s tím jako, mám nějaký záměr takový. A pak tam jsou ty vztahy moje a všechno to, co Katka zmiňovala předtím a potom můžu být ten dobrý partner. A v partnerství jsem šťastný, když vím, že jsme šťastní oba, když tam jsou ty okamžiky té harmonie. Když tam je to propojení, když nám funguje rodina. No ale rodina je až po partnerství, taky důležitý dodat. Pro nás je to partnerství před našima dětma, ale to neznamená, že je upozadujeme. Jenom to prostě nějakým způsobem musí následovat, aby ten zbytek mohl propadat a mohli jsme tam žít ten šťastný život. To neznamená, že máme mít rádi nebo jim nedáváme čas, ale víme, že pokud to půjde v téhle hierarchii dolů, to štěstí, takže tam propadne a bude to vlastně, výsledek bude výrazně lepší, než kdybychom to dělali opačně, takže... Taky to vnímám podobně, že to štěstí v partnerství je o nějakém vědět, za jakým jdeme cílem. Hmm. To nám vlastně taky hodně pomohlo se uvidět třeba za 50 let a jak vlastně chceme, kam jdeme, jo? Jak člověk občas jde jenom za těma svýma touhama, ale když nemá dané, já kdybych šla za svýma touhama, tak teď 2 roky putuju někde po Mongolsku, ale znamená to, že se vrátím a možná nebudu mít rodinu a možná fakt budu sama. A je to co chci? Je to to moje skutečně cílové štěstí na konci toho života? Ne, není. Já si na konci života představuju samu sebe, obklopenou spokojenýma dětma, být s manželem, s partnerem, s kterým je nám krásně. A když naplním svoji touhu teď, kdy to není jako možné, že půjdu na 2 roky do Mongolska, tak tenhle ten cíl nenaplním. Takže tohleto, a to mě naučil Pavel, se dívat na život s tou dlouhodobostí v tom horizontu. Dobře, tak jak ale kam jdu?
Jo, jdu jenom naplnit svoji touhu tady v životě, a nebo chci to finální štěstí, ten pocit, po kterém toužím, je vlastně na konci. Jo. Takže tohle to mi hodně pomáhá se jako vracet k tomu. Takže my jsme si pak i nastavili dobře, když chceme se cítit šťastní takhle na konci, že jsme spolu, že se na sebe můžeme furt dívat, furt se usmívat, furt zářit, děti k nám rádi jezdí. Tak co pro to můžeme udělat? A tam jsme si nastavili těch našich 5 polínek, kde prostě, když nám to přestane fungovat, tak se díváme, a kde jsme se ztratili v tom našem životě. Jo? Aha, teď my jsme spolu už půl roku nikde nebyli. Tak jako, proč se divíme, že nám to teďka zrovna nefunguje? Nebo už dávno jsme si fakt jako nesedli, máme jaký rituál komunikační a nepromluvili si tady skrze tenhle komunikační rituál, protože a těch témat se tam nakupilo a najednou nám spolu není dobře. Jo? Takže máme potom takové svoje body, je to takové strukturované a vlastně to strašně pomáhá se i v tom vztahu udržet v té bdělosti, jo? Že máme nějaký finální cíl a nějaký jako kompas těch 5 polínek, které jsme si napsali, které nám pomáhají tomu cíli dojít. A možná ještě dobrý říct, že ten kompas, jo, nemáme doma každý den na stole, že už jsme si dívali a jsme správně tady, a jsme správně tady. My se k němu vracíme v okamžicích, kdy nám není dobře, kdy cítíme dlouhodobě, že něco se děje, něco je špatně a nevíme vlastně proč. Tak potom nás to po nějaké době vlastně donutí se na to jít podívat a říct, no jo, teď my jsme si ale spolu vůbec neplánovali teďka čas a poslední půl rok jsme spolu nestrávili žádný společný víkend, kde bychom opravdu byli vědomě, pozorně spolu a užili si krásný čas, jenom plníme ty denodenní záležitosti a nedobíjíme se, takže... Ano, Pavel přijde mě není dobře, protože já už 2 měsíce tady jako jedu přesně ten krysí závod a já jsem přestal úplně chodit třeba na tenis, na hokej a přestal jsem si dávat ty svoje zdroje. No, takže ten kompas nám v tomhle pomáhá, že když nám není dobře, že se k němu vracíme. Vy jste teďka právě zmínili třeba ten komunikační rituál. A nebo mě docela zaujalo, jak jsi říkal, nebo jste vlastně říkali oba, že potřebujete jednou za čas někam jako společně jako jet, tak to právě třeba jako ty rituály, který jste předtím, který jste Pavel vlastně nevěděl. Tohle třeba asi bude ono, že? A to, jako ten komunikační máte jako celá rodina, že máte nějaký pravidelný jako seance, kdy si jako sdílíte, nebo jak to funguje? Bylo by to hezké, ale k tomu jsme se nikdy úplně nedostali. Samozřejmě máme hezké rituály třeba, když máme společný oběd a pak si povídáme to, jo. Ale tady tyhle ty nástroje my využíváme ve chvíli náročnějších situací. A to jak pro sebe, tak pro ty děti. Ten komunikační. Takže je to potom o tom, že ve chvíli, kdy fakt cítíme se nějakým způsobem rozhození, tak bereme do ruky kolík nebo prostě tušku nebo cokoliv a v podstatě ten, kdo má tušku, mluví a ten druhý fakt naslouchá, dodává, neoptá se ještě, doptává se, jestli tomu fakt dobře rozuměl. A pak, až to se tohle dokončí, tak si teprve ten druhý vezme ten kolík a mluví on a tohle nám několikrát jako zachránilo vztah nebo minimálně oddálo, nebo ne oddálo, ale prostě jsme nepadli do nějaké hluboké krize. Takže komunikační to určitě, no a ty naše cesty nebo společný čas, to je něco, co považujeme opět za, jak tomu říkám, jako oheň fakt přikládání těch polínek do toho našeho vztahu, jo? Že bez toho si nedovedeme vlastně vůbec představit fungování, protože odjedeme nebo odejdeme na pár dnů a pak se očerpáme ještě mnoho měsíců. Takže to je rozhodně nějaký základ. Randička tomu říkáme, že po 20 letech furt děláme randička a to fakt i takové, že třeba Pavel, když má služebku, tak já přijdu za ním a my si třeba i hrajeme jména, že si říkáme jinými jmény a tak, že si hrajeme takovou hru, strašně nás to baví. A vlastně nás to vyživuje a najednou člověk v jiný posteli, v jiném pokoji, v jiném prostředí a dává tam tu jiskru, ve které se pak vracíme dlouho. Tak jo, blížíme se k konci poslední dvě otázky, poslední vteřinky. A zajímá mě,
Co vás v tomhletom ohledu nejvíc za poslední dobu inspirovalo? Jestli doporučíte nějakou literaturu nebo film, něco, co prostě by někomu mohlo opravdu pomoct? Inspirovalo, no. Jedno z našich polínek je, aby jsme poznávali svoji rozdílnost mužsko-ženskou, a to je dost zásadní, a my sami jsme se to dlouho učili a víme, jak nám to nesmírně otevřelo oči vědět o tom druhém, jak funguje, jak vlastně vnímá to, že mu druhý projevuje lásku, jak naopak on chce projevovat lásku. Mně byly takové základy, například tohle to je kniha Pět jazyků lásky, krásná, vlastně úplně jednoduchá literatura, kterou bychom měli mít povinně, doporučujeme přečíst společně po večerech. To mně přijde jako krásný základ třeba do partnerství, že opravdu ví, aha, tak ty vlastně nemáš ten jazyk lásky, to, aby z něho mě objímala, tak proto mě ho tak nedáváš. Já to nevěděl, já jsem prostě myslel, že mě nemáš ráda, když mě neobjímáš. Můžou tam vznikat vlastně takový nedorozumění, tak to je asi jedna z takových základních věcí do partnerství, bych řekl. No a potom vzdělávat se v tématu partnerství a té rozdílnosti mezi mužem a ženou obecně, protože ty nedorozumění jsou mezi námi naprosto přirozeně, prostě jsou. No. A pokud jsme obklopení obrovským množstvím povinností, práce, běháme do práce, aby jsme byli schopni zaplatit hypotéku a uživit děti, a pak tam jsou ty děti a jedno a druhý, a ještě bych tam chtěl nějaký koníček nebo chtěl, tak zjistíme, že na sebe nemáme vlastně čas, a potřeba vědět, co potřebujeme, jaký jsou mezi námi rozdíly. No, takže... Takže nějaká třeba téma cykličnosti nám taky hodně pomohlo, otevřelo oči. A fakt proměnilo ten vztah na takový jako vyšší level. Protože jsme jeli na škále těch hormonů a skutečně před každou menstruací došlo naprosto jako hádce. A teď, když se tomu jako dokážeme zasmát nebo to vzít s nadhledem, protože víme, že jsou to jen hormony a že pokud jsem lidská bytost, tak jako můžu být nad tím. Jo? Neříkám, že se nám to podaří každý měsíc, ale víc a víc se nám to spíš daří, než nedaří. Takže to pomáhá. A ještě jenom tu vlastně vrátím o krok zpátky. Já si stále myslím, že je důležitý pracovat na svůj první jako na sobě, než na tom partnerství. To znamená vzdělávat se sám, a když budu sám vzdělaný v tom, že znám sám sebe, jak reaguju, budu mít zvládnutý svý emoce, budu vědět, že ano, mám nějakou myšlenku na ten konec, kam ten život chci směrovat. Chci být bohatý člověk a jezdit ve Ferrari v 70 a nezajímá mě nic více, nebo chci být, řekněme, takový moudřejší dědeček a mít vedle sebe tu manželku s šedivými vlasy, kterou ale pořád miluju, a děti, které se ke mně rádi vrací. To jsou věci, které si myslím, že předchází ještě tomu plánu v tom partnerství. No. A tam třeba opravdu můžu to, jak se zmiňoval Pavel, těch 7 návyků, tak to je pro mě nádherný kompas, jak se tam dostat. Spoustu nástrojů, které nám to můžou pomoct. A nechte se odradit tím korporátním názvem. Je to úžasná věc, kterou dal Stephen Covey dohromady. Poslední tradiční otázka. Teď je ten prostor, kdy můžete cokoliv zkázat tomu, kdo nás poslouchá. Takže zamyslete se nad tím a zkažte co těm, co nám poslouchají. Tak za mě určitě, že nám někdy lidi říkají, vy máte takový poklad, že si máte a že máte takové hezké partnerství. A já ráda na to odpovídám ano, a my ten poklad musíme každý den znovu vykopat. Ten nám nikdo na stůl nedal a je to skutečně o každodenní motice a hlíně a pohrabat se i v těch tématech, které se nám nelíbí. A znovu ty zlaté mince a to ten poklad toho partnerství si najít. A je to o každodenním nějakém úsilí a vizi a chuti pro to něco udělat. Nejde to samo. No a já bych asi zkázal, ať se zamyslíme všichni nad tím, kde se chceme vidět za nějaké dlouhé časové období, třeba za 30 let nebo za 40, když budeme slavit 70, 80, 60. Tak co si tam představujeme s tím partnerem? Jak chceme, aby to vypadalo?
A když si to potom představíme, tak potom by bylo fajn, aby jsme pro to něco udělali. Tak si třeba dejme na papír pár věcí, které bychom mohli udělat, aby se to stalo. A ještě úplně poslední věc. Oceňujte svého partnera za věci, které na něm obdivujete, které se vám líbí, za co si ho vážíte. Protože ho to pozbudí a bude se snažit být možná ještě lepší. Tak já vám moc děkuju za rozhovor pro Happy Ends Com. Děkujeme. Za pozvání. Děkujeme. Mějte se.